Ahoj, já jsem Rekvil, já vítám u mého dalšího videa. Dneska ty máme opět po nějaký době random quiz. 1700 sleva. Stojí takovýhle batoh třeba 2500, jo. To nestojí, ne. To si děláš prdel. OK, no. Zítra už je teda nový týden, takže dneska mám šance se ještě nějak umístit, abych dostal hlasování v ostatních. Petr Habka. Průplav. Průplav, Lamanče, jo. Bully. Hej, to bylo docela těžký. Toho Habku jsem si tady musel vygooglit. Ale to jděte do prdele. To asi budu vědět. Blatná. Jak to můžou poznat? Kdy vyšel čtyřlístek? Ale ne, to děte, tohle dělat nebudu, třeba tohle, já fakt nevím. Oh, kamo, já jsem to typnul! Uznejte film, hledá se Nemo asi, no. Mgr, tak asi magistra, že jo, to je těžká otázka. 3 zatočení zdarma. Ale co to je za debila? Je možná buď Paul, nebo DiCaprio. Nebo John Lennon. Ten on, jo. Aby došel do domečku. Ačkem. No. To je přece Aja, to je jasný, kemo. Dneska zatím jsme nepřišli, no tak tady přijdeme o život. Co to je, kamo? WTF? Osm plus deset. Bude jakoby 11 plus 9 je 20, 40 je jedna, že by. On. A tak to aspoň nejsou otázky, tak já to třeba spočítám. Má být 4096, toto se nějak, to je nějak, toto musíš se nějak spočítat 4096 děleno 20, ne? Nebo co to je za kravinu? Co to je? What? Kamo, co to má znamenat? Jako 66 krát 24 krát 10 krát co? Jako ono jde o ty peníze do ronda, tak já si spíš nechám nápovědu. Jo, to je spíš prostě 2 krát 6 12. Ne, jo, bude asi 6 plus 2. 6 plus 2 je 8 a do 4 jsou 4 asi. Jo, no. Já bych si to spíš nechal, kdyby tam bylo jako nějaký třeba 1000 Londonů. Lásku. Závist. Hej, o tom jsem nikdy neslyšel. Muchomůrka zelená, samozřejmě.
Plnoletý. Kámo, kdyby v 15, to by bylo docela dobrý, no, bohužel, no. Střední dva, jo. V Lucembursku, jo. Ježiš, Jan Lucemburský! Kamo, já jsem si to neuvědomil, že když je to Jan Lucemburský, že to bude asi blbá chyba, ty vole. Tomel japonský, co to je? Tomel. Tak god asi, že jo. Co je Tomel? To si vygooglím. To je rostlina nějaká. Jakýsi prostě něco jako mandarinka nějaký. Velmi lehký, jedna za tři náhodný nápovědy. To je Lucie Bílá a kdo? Jo, aha, no tak. Lucie Bílá to byla. Já jsem si taky zřejmě myslel. Proč mám 3,50 na 50? Kdo byl Jára Cimrman? To je tady to, jo, no jasný. Dneska to zase není tak tragický. Jmenuje Budapešť. Dneska tam teda nemám moc ze... Co? 30 dnů? To jsem v životě neviděl, že jde. Brazzaville? No jasný, chujes. To byla střední otázka, jo? Já si myslím, že hlavní město Koňské republiky a ještě vlajku by asi nikdo nevěděl. Tak asi tam letné. Prák. Kdo byla Kleopatra? Samozřejmě egyptská, tady nějaká bába. Kamo, 5 nápovědel 104? SPD, buď Tomio Harakiri nebo Okamura. Super, ty vole. No. Samozřejmě Brazílie. Teď ty krenle kredit na Tondo Šupice dej mě nějak často. Kamo, kolik pavouků? Raz, dva, tři. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. No. Advent. Co? To bylo za 1000 rondonů? Však to bylo úplně lehký. Tatra je v Kopřivnicích, ne? Pán prstenů. Tolkien. To je Tukulen. Toslina. Hej, jako s tím Googlem to jde, no. Já v textu mo lemon menu. Melon. Dva kněžna Libuše. Česká, ne? To je asi, jako jaká tak mohla... 5 nápověd máte, v pohodě. Opera v Sydney. O ne. Ale co? Ale jak já mám vědět, co k čemu patří? Počkej, to jsou kalhoty. Kal, takže musí to končit L.
To je buď letadlo, nebo letadla teda, no. Takže to musí být taky, takže jak to mám sakra zjistit? Jo, bota. Botu máme, kalhoty máme. Je něco na D na 5 písmen. Co nevím, co má být. Zkusím letadlo. Jsou to letadla. Ale běžte do prdele. Co to je? Jsou to livy, ne? Oheň. Táborák! OK. Hele, získání ztracených. La Copa de la, nevím, tady ten. A kdo je Ricky Martin? Je hruška, jo? Trnka! Líčí! Co je zombie? Chodící mrtvola, no, dá se to taky tak popsat, no. Molky. Venkovní hra. Nikdy jsem o ní neslyšel. Ale Google říká tady to. Rybou kaprochu, ale jako losos, no. Ale jako typický tapr. Kazovátko. Co? Já jsem si to špatně přečet. Kámo, já jsem si tu otázku špatně přečet. Bohužel dva měsíce. Tak asi sůl. Když se říká soli až nad zlato, nebo jak se to říká. Kámo, počítač mezi co to patří, ale jako jo, takže to mají špatně. Počítač je na to jako stvořený. Co všechny rány zahojí. Ta co čas? Který nehovoří pravdu, hej. Co? 2 litry by se hodily. Tak co říkáte? Víte? Křížové výpravy. Tak. Papež. Ale já to fakt nechápu, oni tam dají prostě někdy jako čím píše učitelka. Já jsem to jako nevěděl, jo, ale prostě Kalahari. Kalahari. V Jižní Americe. V Jižní Africe, no. Že někdy, a že tam prostě dal jako, čím píše učitelka na tabuli a pak tam dal jako vlajku Konga hlavní město. No, nechápu to, jo, ale... Společný, jo. 4, 10, 28.
mají společného číslo 28. To, takže 7. Jo. Chci těch 350 nebo 348 rondonů okamžitě zpátky, že jo. Teď mi to dá 140 a vedle pí. Těce, že jo, je jasný. Kolik milimetrů je v litru? 1000. Antarktida, chu, Antarktida, to je legenda. Přední dva, tak uvidíme. Procesy. Kdo zastavil? Královna Alžběta. Josef II. Nevím, Masaryk. Marie Terezie, jo? Tak o tom jsem životně neslyšel. A nevím, co to má znamenat, jo? Ale... Král popu. Jackson asi těžko, že jo? Barry White, nevím. Fakt Jackson, jo? Jackson dělal... Ten, jo, pop. OK. Kaštanovník se tý. Citrón, tady je citrón, to je prostě limon. Je jablíčko. Mletý maso, hej, už mě to docela nebaví, jako jo, takže... Ale tři náhodný nápověď, no disco nechci, takže... Síla zvyku. Na přijde i klaun. Jděte do prdele. K čemu je to 50 na 50 nápověda? K čemu? Takže se mějte fajn a u dalšího videa zase čau.